Ahoj, já jsem Filiman a vítám vás u dalšího dílu z Gotika 2. Já vím, už je to dlouho od minulého dílu a za to se omlouvám. Ale budu moc rád, když se ke mně opět připojíte a navážeme společně tam, kde jsme skončili. Na dnešní díl nemám žádný specifický plán, takže uvidíme, kam se dnes dostaneme. Ještě než začneme, jestli se vám teda tohle video bude líbit, tak nám můžete dát like nebo dislike, napsat nějaký koment na to, jak jste na mě naštvaný, a nebo dát odběr. Pomalu se blížíme ke 400 odběratelů, takže to by byla vážně pecka. A nedávno jsme taky vydali speciální video, na kterém jsme všichni spolupracovali, a to na téma her, které nám doslova změnily život. Video si troufám říct, že se vážně povedlo, a jestli se chcete dozvědět, které hry nás v dospívání formovaly, tak se na něj 100% podívejte. Odkaz bude v popisku. No a my jdeme na Gotika. Kdysi dávno, v minulém díle, jsme skončili před touhle hospůdkou a měli jsme v plánu si jít pokecat s dalšíma postavama tímhle směrem, takže se hnedka vydáme na cestu. Já si vůbec nepamatuju, kde jsme totiž skončili, protože už je to fakt tak dlouho. Bohužel se tehdy prostě nakupilo tolik různých věcí, že to vedlo k tomu, že jsem si prostě musel dát pauzu. No matter what your plans are, there'll be plenty of time later. You're right in front of the Pearl of Corinth. The Red Lantern. This is the most beautiful brothel in all of Myrtana, damn it. Sailors from the most remote corners of the world dock here just to spend a few nights in the Red Lantern. And now, it's you who has the chance, nay, the honor of spending a night with Nadia, the most passionate flower of the gods. Come on in, and you're going to experience what others cannot even dream of. No, týpek jim dělá pěkný marketing. Můžu si s ním ještě pokecat? What are you standing around for out here? Go on in and meet our passionate Nadia. This hot creature of the night will give your life a new meaning. Anything to himself. A ještě něco mi povíš? What are you standing around for out here? Go on in and meet our passionate Nadia. This hot creature. OK, tak to už víme. Tak jo. Kde seš ty? To je, počkat, nějaký divný, já když chci s někým mluvit, tak ona ta postava udělá vždycky takový krok dopředu, a to myslím, že nebylo. Možná když podržím Alt? No taky, no to je jedno. Are you the one who runs this place? I am Bromo, this is my house, and these are my girls. I like my girls. And if you like my girls too, then you pay for it, 50 gold pieces. And don't get the idea of making trouble here. 50 zlaťáků, jo? Já se musím podívat, kolik mám peněz. Jo, pohoda. Můžu si koupit tady celou tu budovu. Are all your girls accounted for? Of course they are. Or do you think I want to go to jail over something like that? I wasn't asking about your payroll. I mean, are they all present? Or have any gone missing? Oh yeah. Actually, one of my girls has up and left. Her name's Lucia. I reported it to the militia too, but they claim they haven't found a trace of her yet. Jasně, tady vlastně mizí ty lidi. How long has Lucia been missing? Several days. I don't know exactly how long. I assume she ran off with one of her suitors, eh? That bitch made off with part of my savings, a really valuable golden dish, eh? If I get hold of her, I'll give her what for. So how is that any business of yours, huh? Do you want to have fun or not? Tady nějak chyběly titulky, ale OK. Chci se trochu pobavit, ještě se nechci pobavit. Hey, I can't take care of you now, baby. Aha. Talk to Bromar if you want to have some fun. I just want to ask you a few questions about those missing people. I could tell you a thing or two, but not here, honey. Then let's go upstairs. Fine, but you get it settled with Bromar first. I don't want any trouble. OK. A co s tebou? S tebou si můžu pokecat? Hey, you! Talk to Bromar if you want to have some fun. OK. Tak jo, já si s ní asi, nebo ne, s ním si pokecám.
Peníze na to mám. I want to have some fun. Fine. You're not likely to forget the next few hours of your life anytime soon. Go upstairs with Nadja then. Have fun. Tak jo, Hey, let's go upstairs. let's go upstairs. Today's your lucky day, baby. Let's go. No ale ta než tam dojde, ty vole. Jak si vyskočím nahoru, ty jo. Ne, to jsem nechtěl. Dá se tady vyskočit? Takhle autem, jasně. Jsem zapomněl, jak se to ovládá. Pek! Já počkám na tu Naďu, mezi tím se podívám tady do toho pokoje. Dalo by se tady něco čmajznout? Vypadá to, že ne. A co tady? Dalo by se tady něco čmajznout? Tady nemá ani bedny? Tak co, už jdeš? Nice. Tak jo, Naďo. Chci si pokecat jako So can we první. talk now? We've got enough privacy up here. Bromar doesn't like to see us talk to guests during work if there's nothing in it for him. So you want to know more about the people who disappeared down here at the harbor, do you? I don't know whether I can help you much, but at least I can tell you what became of Lucia. OK. Kam šla? Where did she disappear to? She used to see a lot of Elveridge, the apprentice of Thorben, the carpenter from the lower part of town. I bet she's up and left with that young man. Kam mohli jít? Where could the two of them have gone? If the wolves didn't eat them, I suppose they went to stay with the farmers. Where else would they go? Tell me about Lucia. Nobody here is too sorry that she's gone. Why? I don't think there was anyone here whom she didn't try to use. She was a real bitch. OK. What else do you know? I've heard many stories about people who disappear down here at the harbor, but I'm not so sure whether I should believe them. You should have a chat with the merchants down here. That's all I can tell you, alas. Now, what about the two of us, sweetie? You paid for it after all. Wouldn't you like to have a little fun before you leave? No tak jako... Když už jsem si to zaplatil, tak jako... OK, nevím jestli tady to nebude YouTube vadit, ale asi by nemělo. Jo, tohle je snad poprvé, co mi tyhle cutscény fungujou. Já vím, že mi nikdy ty cutscény nefungovaly, že jsem vždycky měl jenom hudbu a černou obrazovku. OK, tak tohle YouTube 100% vadit nemůže. Tam nic nebylo. A očividně to... No to je jedno. Nic ne, jdeme dál. Dobrá. Já se ještě chci pokecat tady s těma dvouma. Hey, you! I'm busy. Jasně, máš práci. Co ty? Taky máš? Taky makáš? Hey, what's up? Man, I'm busy. Leave me alone. Jak jinak? Já vím, že tenhle týpek se tady pláká, že ho potom budu muset poslat zpátky do práce. OK. Já mám tady spoustu úkolů, ale fakt... To je spousta úkolů. Vůbec nevím, co mám dělat. Jakoby teď si ještě tady jdu pokecávat s lidma, ale pak vůbec nevím, kam mám jít ani. OK. Hey, do you need fish? Get your fish here, fresh from the depths of the sea. Týpek prodává ryby, ale mluví jako kdyby to byl nějaký těžký mafián, jo. Can you tell me something about those missing people? Missing people? This is a harbor, pal. Things like that are bound to happen. The sea is treacherous and bound to claim a life now and then. Captains of large vessels will always sign on new sailors in a large seaport such as Corinus to complete their cruise. And if they don't find any volunteers, some people may get dragged off against their will, and then they're gone. No, tak to jsi mi toho moc nepověděl. Co ty? Are you missing someone? Me? No. No, OK. Do you know of anyone who's gone missing? No idea. Ask the shipbuilders. Ten není moc ukecanej, ten týpek. What ship would that have been? Good question.
Not many ships have come into Corinus lately. That is true. Okay. Show me your fish. Gonna get Něco even. zajímavého? Ne. Ale možná bych mohl něco prodat? To pirátská šavle? That's not what I heard. No, nechám si zatím všechny věci, co mám. Já se podívám. Mám 25 zkušenostních bodů. Učil jsem se něco získávat trofé, jsem se učil. Očividně. OK. Ale, no tak. Tak se podíváme sem ještě. Když tady někomu vlezu do domu, bude to někomu vadit? OK, tady to vadí pánové. See? That wasn't so hard. I don't believe that. Tady by měl být ještě nějaký typek, co tady ková nějaký věci, myslím. Někde. Jo, tady. Dělník a tady ten. Karl. What led you into this poor area? What are you looking for here? To taky nevím. Asi jsem zabloudil. I've lost my way. Then watch out that you aren't robbed. It would seem that we have a few thieves in the city who would steal stuff from the rich people. The city guard recently turned the harbor district upside down, but they didn't find anything. Zloději jsou nejlepší. What do you know about the thieves? Nothing, but all the citizens are scared and have become distrustful, particularly towards strangers. Don't get caught in strange houses. No one takes kindly to that. Yeah, you gotta protect yourself against thieves. A sturdy cudgel works best. Tlustý klacek, jo? Can you teach me anything? I'm forging a few fittings and nails and repairing iron pots. But I don't know enough about forging weapons to be able to instruct you. If you want to learn that, go see Harrod. He sure knows how to forge weapons. But if you want to train your muscles a bit, I can help you with that. How much do you charge for the training? 50 gold pieces, and I'll help you to become stronger. Zatím asi ne, díky. Je tady ještě něco? Někde? Ne, to je asi jeho dům jenom. Nebo ne, počkej, to není jeho dům. Tady je, tady je tenhle týpek. Ah, you've come just in time. I'm in need of an assistant for a magic experiment. I'm sure you're eager to do me a favor for science's sake. Easy, my friend. First tell me what this is all about. I have developed a new spell, a spell of oblivion. I've already successfully carried out a few practical applications, but I don't have time to conduct one final test. Kouzlo zapomnění, to by se mohlo hodit, kdybych někoho naštval. Co z toho budu mít? What's in it for me if I help you? I could teach you how to brew potions. I know the recipes for healing and mana essences, and for potions of great speed. Tell me more about the experiment and the spell. The spell serves to make somebody forget various events. So far, I have only found it to work when the person in question is angry, for instance. If he has been knocked down or robbed, even if he has only witnessed such a deed, he will scratch it from his memory. So I'm supposed to knock somebody down and then put a spell on him? Yes, I think you get the point. But to make somebody angry, it is enough to attack him. You don't have to knock him down. So you should pick somebody who's by himself. If there are other people around, you'll just get into trouble with Lord Andre. Also, it makes no sense to cast the spell on someone who's busy attacking you. Wait for the right moment. OK. All right, I'll try out that spell. Then take this spell scroll and find yourself a suitable guinea pig. Once you're done, come back and tell me how it went. Zajímavý by bylo... Ježiši. Zajímavý by bylo, kdybych to kouzlo použil na něj. No nic, jdeme dál. Můžu tady vyskočit? Můžu. Tady by mohlo něco být na té střeše. Na nějaký... Občas se tady válejí takový různý poklady, balíčky, pytlíčky s penězma. Jo, doskočil jsem tam. Počkat,
ty seš někdo, nebo nejseš? Seš Edda. What are you cooking there? Oh, fish soup. It's not all that tasty, but at least it's hot. You can try a plateful, if you like. No. Dal bych se. Could you cook me some soup? I cook for everybody. For you too, if you want. All you need to do is bring me a fish. Okay. What can you tell me about the city? Most citizens in this town are afraid of thieves. Therefore, it's not a good idea to enter strange houses. But if you're looking for a place to stay overnight, you're welcome to sleep in my hut. There's an extra bed that you can have. Aren't you afraid of thieves? The only valuable thing that I ever owned has already been taken. Oh, someone stole my statue of Enos. Jasně, že ti přinesu zpátky, jestli bude možnost. Tak. Tady asi to vypadá, že nic není. Tak tady jsou paladinové. Tady dole myslím, že nic není. Tak jo, tak si s nima jdeme pokecát. Uvidíme, kdo tady bude. Já myslím, že tady je jeden týpek, ne, tak tohle ne. Jeden týpek by měl prodávat nějaký zbraně. Tady Martin. To je ale hezký jméno. Hey, you have no business up here. Only paladins and those of us in the militia have access here. Tak jo. You're looking for the man who is selling weapons to the bandits? Says who? Says Vatras. Oh. What do you know about it? Not much, but I could find out more. Ah. Is that so? Tohle jsem úplně zapomněl. To od minula. Tell me, what do you know about the weapons dealer? Listen, we know that an influential citizen in the upper quarter must be behind it. And some of the weapons are even supposed to have come from the militia's supplies. We still don't know exactly who's behind it. If you have enough guts to take on a group of at least 5 bandits, maybe you can find out. Tak, co víš o banditech? What about the bandits? We know that the bandits are currently blockading the roads that connect the farmers to the city. Besides that, I know that there must have been a weapons delivery in the last few days. Maybe some clues to uncover the weapons dealer can be found with the bandits. About the weapons dealer? What was that again? Listen, you're supposed to find out who's behind the weapons delivery, but it has to be really incriminating. Okay. No, ještě se zeptám na tohle. What's up here then? This is the provisions store of the Royal Guard of the Paladins. I am the provisions master here, and I'm responsible for seeing to it that none of the Paladin stuff goes astray, and you're not wanted here. So keep your hands to yourself or I'll chop them off. Můžeš mi něco prodat? Can you sell me any of the Paladin stuff? You want to buy? Let's say that if you could compensate me for the trouble that will arise from the Paladin's things wandering off, then we might be able to do business. Does that happen often? Things going astray? As long as the provisions master says that everything is right, no. I see. To mi můžeš nabídnout. What do you have to offer? Then pay attention. Jo, tak můžu s tím obchodovat, OK? Já jsem si myslel, že musím nejdřív splnit ten úkol. Tak co tady máme? Nějaký zajímavý meč, mistrovský meč. A ten chce obratnost, a ten by byl dobrý, ten bych chtěl. Asi mu nic... Ale když jo, počkej, prodám mu tady ty věci. To je k ničemu. Jablečný tabák, to je asi taky k ničemu. Lahvička. Kladivo mu dám. Zlatý nuget, je k něčemu zlatý nuget? Já nevím. A tady jsou nějaký dopisy, OK. Bedny, zde stále jsou. All the crates still there? Don't touch anything or I'll call the watch. Got it? Jo. Tak jo, tak to je asi všechno. Tak se podíváme dál. Já si myslím, že tady vzadu by měl být ještě jeden týpek.
Jo, a on je vlastně hnedka tady, OK, tak ten je o dost blíž, než jsem si myslel. Ten tady chytá ryby, ale než si s ním pokecám, tak mu tady čmajznu ty věci, co se tady válí na zemi. Je to jeho problém, má si ty věci hlídat, jinak mu to někdo vezme. Ale mohl bych se vyspat, že jo, aby byl den. Nebo on stále je den, ale aby bylo jakoby víc světlo, no to je lepší. Tak jo, a kdo si ty? Wait a minute. You're a fisherman? Now, how did you ever guess that? Can't you simply leave me alone? Don't take it personally, but I haven't been too happy lately. It's that militia. Domobrana, co ti dělají? Trouble with the militia? Those bastards keep coming here and taking whatever they want. Last week, they made off with my entire catch. It's for a good cause, they said. I know that everybody's got to fend for himself since the farmers have stopped trading. And, of course, sometimes people just go hungry. Small wonder that they're snatching the fish from right under my nose. But if they keep doing this, I won't even have enough to feed myself. Se docela šmejdit, jo. To je taková legální krádež, v podstatě. Mluvil jsi o tom s paladiny? Have you talked to the paladins about this? Are you joking? Do you really think they'd be interested if a poor devil like me has his problems with the militia? Asi ne, no. Dej mi všechny tvé ryby. Ty jo, ale jako... Ale ne, asi ne. Ale bylo by to fajn. Já mu pomůžu. Maybe I can help you. I don't know. I suppose you'd have to know somebody from the militia who has connections to the paladins. The paladins will hardly buy the fish from me. I shall see what I can do. OK. Tak se ho zeptáme ještě na chybějící lidi. Can you tell me something about the missing people? My friend William started hanging out with a bunch of shady characters. And where did it get him? One day he simply didn't show up for work. And that's the last we saw of him. Všichni mizej. Your buddy William has disappeared? So he has. He's a fisherman, but a little too big for his boots, I should add. He should have stayed well away from that bunch. S kým se zapletl? Počkej, tady to... o kom mluvíš? O kom mluvíš? What bastards would those be? I don't know who they are or what their business is here in Corinus. I only know the place where they met up with William. I just happened to see William there when I was fishing in the bay. No povídej, kde to bylo? Where exactly is that meeting place? There's a bay opposite the harbor, north of here. You can only reach it by boat or swim. There's a beach there and a small fishing camp. That's where I saw them. No, zeptáme se ještě na další věci. What's he been up to? William had some shady dealings with those crooks. I think it was all about contraband that he sold to the bastards. Kdy jsi je viděl naposled? When did you last see him? Only a few days ago. OK. Maybe he just went out to sea to fish. That's not very likely. His boat is still moored in the harbor. Jsem si jistý, že se znovu objeví. To si teda jistý nejsem, ale povím mu to. He'll surface again. I don't think so. He's been gone for too long already. I'm afraid that I'll be dragging his body from the sea at some point. No, to snad ne. I think I've heard enough. Spare yourself the effort. I don't believe you'll find him. OK. Jak jdou obchody? So, how are the fish biting? I've seen better times. Too little to live on, too much to die. Tak jo. Počkat, jo, to je pánev, OK. Podívám se, jestli není něco tady. Hele, tady jsou nějaké věci. Nice. To se dá prodat. Tyjo, ta voda je pěkná. Možná něco tady u té lodě ještě? Ne? Hele, mušla. No, vypadá to, že tady asi už nic víc nebude. Já bych si možná mohl pokecat, nebo počkat, já se ještě podívám sem, jestli není něco tady.
Ale já myslím, že tady asi už nic není. Nebo něco tady je? Co pak máme tady? Jo, pánev, OK. No, tak jsem tu dělal jedno maso. A další věci, víno, nice. Tak to tady ještě vyloupíme. Nějaká polívka. No, ale on to tamhle vede ještě dál. Počkej, tady jsou ještě, můžu si je vzít? Můžu, nice. A další rybiška. Myslím, že tady možná budou nějaký takový ty ještěrky, ale možná ne, možná se pletu. Ale vypadá to, že tady nic není. Nebo žádný enemy tady nejsou. Tady tu část si ani nepamatuju, tady nevím co... je tam ještěrka, OK. Mizím, tam nejdu. Já si zkusím pokecat ještě s tím týpkem, co tam prodává ty věci u těch paladinů. S tím Martinem. Jestli bych mu mohl říct něco o tom týpkovi, co chytá ryby. Tak ale ještě se podívám sem tady doleva, jestli to někam vede. Možná by tady mohlo něco být. A nebo to taky bude úplně slepá ulička. Jako mohlo by tam něco být, ať nespadnu hlavně do vody. Tady je to tak jako hezky schovaný, že... No jo, jsou tady nějaké věci. Kdybych byl vývojář, tak sem něco schovám. Nice. Ještě magická ruda. Hezký. To se dá prodat za 200, jo. Wow. Tak to je bomba. Pila. OK. Mince. OK, tak to se zdá, že bude asi všechno. Takže skočíme zpátky za tím obchodníkem, jestli mi poví něco víc. Tak, jsme tady zpátky u toho týpka. Hey. Jo, hele, můžu, nice. Zkusíme. Farum the fisherman has problems with the militia. The boys are constantly stealing from him. And what do I have to do with it? You have a certain amount of influence up here with the paladins. Farum needs your protection. He's willing to give you a part of his catch for it. I see what you mean. Fish. As if I didn't have enough crap to deal with. Tell your pal he should come to me and tell me exactly what's up with the militia. I'll take care of it. OK, tak aspoň, že tak. Už jsem si myslel, že se na to vykašle, že ho to nezajímá. Tak mu to povím. A uvidíme, jak se mi týpek odvděčí. Hey, you! I know how to resolve your trouble with the militia. And how would that be? Martin, the provisions master of the paladins, wants to hear your story about the militia and the fish. And you think he can make the militia leave me alone? At least that's what Za he pokus said. to stojí. Great, thank you. I cannot give you much, but wait. I found this strange blue stone on one of the islands off the coast of Corinus. I don't think it's worth a whole lot, but someone like you will certainly find a use for it. Jo, dej to sem, já to prodám. Zkusím ještě jednou tady to. I've seen better times. OK, to je stále stejný. Tak jo. No, takže to máme jeden úkol splněný. A podívám se, co tady mám dál. Tady těch úkolů je tak moc a já si to tak moc nepamatuju už od minulé, že vůbec nevím, co mám teďka dělat. Já jsem si tady asi pokecal už se všema, takže já teďka udělám to, že se pokusím najít, když pojedu tady dolů, najít boss proof look, protože ten vím, kde je, to si pamatuju. A ten je schovaný ve stokách. Takže tam doběhnu. Chviličku to potrvá, protože je to až na druhé straně toho mola. Tak, tady jsem už byl. Možná tady tomu týpkovi můžu povědět něco nového? Ne, tak asi ne.
tady skočíme dolů. No jo, počkat, ale ono to možná bude zamčený, tyjo. To jsem nedomyslel. Možná nebude, to já nevím teďka. No, uvidíme. No, taky jsem mohl skočit nějak inteligentnějc teda. Jak se plave, takhle. A to bude 100% zamčený. I'll never get this open without the right key. OK. Tak to je zamčený, tak to mám smůlu. No, tak najdu cestu, kudy bych doplaval zpátky. Jo, ale ta voda je fakt pěkná, ta se mi líbí. Tak, se teda kouknu znovu, co bych mohl splnit za úkoly. Já si myslím, že bych mohl udělat tady ten úkol, falešný obchod. Takže to jsem dostal od tady toho záhadného týpka tady nalevo, v té hospůdce. Takže zkusíme zajít za Baltranem a to myslím, že je jeden obchodník, co byl na náměstí. Já se stále rozhodu, ke komu se mám přidat jako učedník, jestli tady ke kováři, nebo tady k týpkovi, co dělá bylinky, a nebo k tomu lovci, k tomu, jak ztratil luk. Tak tady je ne, to není Baltran, tak ten je tady. Aha, tak počkej, tak kde on je? Tak tady? Já, tady, OK. So you're looking for a job? Sure. What's To it je about? náhodička. My errand boy hasn't come back, and I'm waiting for a delivery from the farmer Akil. And how much is it worth to you? I'll give you 50 gold pieces. Fine, I'm in. Okay. Just tell Akil that I sent you. He'll give you a package. Bring it to me. Okay, a kde toho Akila najdu? Where can I find Akil's farm? Just go out here through the east gate and follow the path to the southeast. After a short while, you'll come to a stone stairway. Go up that, and from there, you'll already be able to see Akil's farm. Jo, to si myslím, že pamatuju. To myslím, že vím kde. Takže to je tady tudy. Tady je taková jeskyně a tam bych myslím, že mohl najít i skřetí zbraň. Počkej, kdo seš ty? Hey, not so fast. Strolling about alone out here is dangerous. Where do you come from? Z města. From the city. Well. Then what are you doing wandering around out here, so far from the protective walls of the city? Do toho ti nic není. What's so dangerous out here? Many things. For one thing, there's the bandits. They'd polish off a little wimp like you for breakfast. If the bandits don't catch you, then the wild animals in the forest or the mercenaries roaming around will take care of you. So first get yourself some decent armor before you go out. I bet you'll be yelling for my help after the next bend in the road. Na tom něco bude, a zbroj bych chtěl, ale nemám tušení, kde bych ji teďka sehnal. Kolik by mě to stálo, jo? Just assuming I would fall back on your help. How much would that cost me? I am merely a humble servant of the king, and would not enjoy fleecing a helpless little citizen of the realm. But you know, if you put it like that, I wouldn't object to a little financial backing to promote our future business relationship. 10 gold coins should do for starters. What do you think? Jo, 10 zlaťáků mu dám. Why not? Here's your 10 coins. Terrific. If you need my help, you know where to find me. But please do me a favor. Don't come to me with any trifles. I can't stand that, you hear? Hey, you! Můžu s tebou pokecat? OK, zkusíme. I need your help. If it's absolutely necessary, what's wrong? No, zatím nic. I'm being chased by Tady to jen bandits. tak Really? plácnu. Where are they then? Nejsou, jasně. If you were being chased... Jo, OK. Jo, tamhle volk. Ne. Počkej, mám šípu. Mám vůbec luk? Počkej, mám luk, co to, mám na zádech luk, že jo? Ale to je možná mladý luk. Mladý vlk. Ale já nevím, jak bude silnej. A jestli se do ní vůbec trefím. Jo, to půjde. OK, tamhle ještě jeden vlk. Může, nice. Tady máme nějaký houbičky, ještě tady vzadu jsem viděl nějaký houbičky. Asi by to chtělo ještě sundat toho druhého vlka. Nothing to be had there. Ne, OK. Počkej, já jsem se chtěl podívat získávání trofejí. Můžu já tady získávat z těch zvířat i drápy a nějaký takovéhle věci, anebo jenom kůže? Zkusím ještě toho druhého vlka. Aha, on jich dám víc.
tak to není dobrý. Já už totiž nemám tolik šípů. No, tak. Jako na jednoho vlka by to ještě stačilo. Zkusíme to. Je ten další vlk. Nechám ho, ať na mě naběhne jako první. Tak to se nepovedlo. Tak to je špatný. Shit. OK. Tak jo, tak to bylo jen tak. Takže na to si dám opečené maso. A to moc nedává, OK. Dám si něco lepšího. Jo, dáme si tady to. A ještě tady jednu polívčičku. Tak a já se chci podívat tady doleva. Protože tady si pamatuju, že bývala jeskyně. Doufám, že tady není nikdo před tu jeskyní, ale zdá se, že ne. Jo, tady jsou žravý štěnice, to je v pohodě. Či vlk? Tady by neměl být vlk. Oh shit, jo. Přesně tady toho týpka jsem hledal. Pačaka. Tak pojď za mnou, u pačaka. Pojď. No pojď. Oh shit. Já se ho snažím nalákat zpátky k tomu městu. Tam jsou ty stráže. A oni by ho dokázali zabít. Jestli nezabije on mě, ty vole. Hej, ale hoši od brány, pojďte taky. Oh shit, on je stále po mně. A jako vy nic? Jako... A on tam bojuje sám, ty vole, ten týpek. Ale já ho nemůžu nechat chcípnout. OK, to se nepovedlo. Ty vole, on je nějaký silnej, ne? Já mu skoro nic nedělám. OK. Tak ještě jednou a musím to udělat tak, aby necípnul tam ten týpek. Tak jo, takže pokus číslo 2. Tak, pojď za mnou. Já nevím, má smysl tady skákat vůbec? Je to o něco rychlejší? Já mám pocit, že asi ne. Tak pojď. Tak. Stále běží za mnou. Musím ho nalákat k těm strážím u té brány. To bude lepší. Pojď za mnou stále. Ty vole. Nebo já ho nalákám úplně do toho města. Jo, do útoku! Celé město do útoku. Nice. Tak, to je moje. No to nešahejte nikdo. No, takhle se to... to jsem nechtěl. Ale to jsem nechtěl. Super, no, tak. Má něco u sebe? Lektvary, peníze, nice. Nothing to be had there. Tak jo. No, takhle se to dělá, prostě nalákám všechny příšery do města a město je zabije. Tam zmizel ten strážník. OK, zvláštní. Tady ten týpek tady dělá co? Z nějakýho... Jo, tady on šel zabíjet, proč šel zabíjet tady ty krvavý mouchy? Nothing there. Ty jsem měl zabít já, to měly být moje XPčka. A to je jedno. To je detail. Pospírám tady nějaký ty houby. To je vlastně takový trik, to si pamatuju, že když se sní nějaký množství těch hub. Ne, on je zase mrtvej, ty vole. Ale no tak. Tak znovu. Fajn, to se taky nepovedlo. Tohle už mě začíná lehce štvát. Neválí se tady náhodou nějaký kouslo silný, kterým bych ho dokázal zabít já? Tady jsou nějaký svědky. Ale ty asi nebudou tak silný na to, abych ho zabil. Léčení, bezvědomí, ohnivá koule, nope. No, tak ho musím prostě nalákat. Ale teď to udělám jinak, teď ho nalákám jakoby úplně doleva. A zkusím ho táhnout úplně jakoby bokem. Jde za mnou? Už, jde za mnou, ok.
No ale jestli mě zabije, ty vole. To nesmí. Come here, you filthy beast. Another one of those things. Pojďte mi pomoct někdo. On zase chcípnul, ty vole. Já ho prostě musím nahnat do toho města, to jinak nejde. Já vím, že on ten úkol se získáním té skřetí zbraně se dá udělat i nějak jinak, že ona se dá někde najít prostě volně na zemi. Ale to si nevím kde, to si nepamatuju. Já jsem to vždycky dělal takhle. Do pytle, on jde stále za mnou. Tak to jsem asi pokazil tady to. Ale když skočím... Ne, tak to se nepovedlo vůbec. Ne, ono zase zabil. OK, teďka mám úplně nápad, že toho Miku prostě zavedu nikam jinam. Já mu povím, že chci jeho pomoct a že na něj útočí žoldáci, což je pravda. What? Those riffraff are hanging around on Akko's farm? Then let's not waste any time. Follow me. Tak, jdeme. Že mě to nenapadlo dřív tadyto. Prostě ho zavedu nikam jinam. On by místo mě tady vymlátil ty vlky. A pak tam prostě nalákám toho skřeta z té jeskyně do toho města a bude to pohoda. Tak, hezky to zabij místo mě. Dával docela malý damage. No, OK, tak nedává. Jo, tak pojďme dál. Tady si seberu nějaký kytičky. Nechám týpka zatím, ať to zabije. Tak. Jak je tady ta tráva vysoká, tak tady nejde vůbec jako poznat, jestli tam něco je nebo není. Ten mod, co mám nainstalovaný, je sice pěkný, ale není vůbec nic vidět v té vysoké trávě. Což je docela napřed, no. Tady mám jako bylina. Kámo, počkej na mě ale. Možná bych to měl uložit. Kdyby ho náhodou zabili. Což nechci, aby ho zabili. Tady další houby, ty vezmu cestou zpátky. Tak, jo, tady to je OK. Now watch how this works. OK. You're in for it now. Ale oni jdou po mně, to není dobrý. You should come here. Ale já bych jako chtěl získat ale zkušenosti za to. No, to je takový chaos, že ty vole se netrefím do toho. So much for you. Okay. All right, that's that. I'll be off then. Not even any gold. I think I'll take your weapon. Nevezmeš, ta je moje. Thank Innes. My name... I'd been... Super, ale... Do pytle, tyjo. Co takhle trochu zlata... Nothing. Just as long as you... You're an exceptional fella. I've gotta go. So long. Oni ho vybrali do sucha, toho týpka. Ne, nevybrali, OK. Tak a já teďka chci... Ještě než ten týpek, ten Mike, nebo nevím teďka jak se jmenuje, než se vrátí zpátky, tak tam chci doběhnout rychleji, což on. A... Chci nalákat toho skřeta, aby ho nezabil. Takže teďka běžím honem rychle zpátky. Je za mnou někde? No, někde v dálce snad. OK, to si vezmu, velký klacek. Teď se mi to musí povíst na první pokus. Tak, ty pojď za mnou. Povídám, ty pojď za mnou.
Tak ještě jednou. Ty pojď za mnou. No, konečně. Tak a běžíme spolu do města, kámo. Snad tam ten týpek nebude už. Pojď, nezastavuj se. Ne, on tam už je. Jak se tam dostal tak rychle? To není možný. Pojď za mnou. On nejde za mnou. No, tak já mu můžu zkusit pomoct, ale to asi úplně nevyjde. Nebo za mnou prostě nepůjde ten týpek. Nebo ten skřet. A toho já si nevybojujem, ty vole. Ne. Já jako mohli bychom to možná dát takhle. A nebo taky ne. Jak se tam dostal tak rychle, to není možný. Mně napadl ještě jeden způsob, jak to udělat. Co kdybych toho týpka nechal tam doběhnout? Jo, to by mohlo jít. Já teďka poběžím zpátky, nalákám toho skřeta a pak naběhnu zpátky tam nahoru k němu a budu doufat, že on tam na mě bude čekat a nezabije je hnedka všechny. Tak jo, tak teďka tam ten týpek být nemůže, protože na mě čeká někde úplně jinde. Tak, ty pojď za mnou a běžíme do města. Pojď. Běží za mnou stále? On za mnou neběží, on se otočil. Proč se otočil? Kámo. Tak, pojď, jdeme. Tak, jdeme. Pojď. Jo, teď to vyjde, teď je to v pohodě. Tak, hoši, vy mi pojďte pomoct. Alarm! Tak, jdeme do města. Tak, moje zbraň. Zajímavé je, že teďka měl jiné věci. Minule měl, myslím, že i nějaký zlato. Tak, a teďka běžíme zpátky na tu farmu a snad to bude v pohodě. Tak, tady si ještě vezmu ty houbičky, když už jsem v tom. Tak, hodně hub, jo. To kdybych se přidal k tomu alchymistovi, jako jeho učedník, tak bych za to získal spoustu peněz, protože on to vykupuje fakt jako za dobrý peníze. Tak jo, jdem na ně. Now watch how this. Ještě na mě týpek počkal. Jo, oni. You're in for it now. Tohle si zatím vezmu. Tohle si taky zatím vezmu. Thank Innes. I thought my time had run out. Konečně to mám hotový. I've farmed this humble piece of land. Who were those people? Those were mercenaries from Onar's farm. Those bastards don't know anything but plunder and murder. I'd been fearing the worst. Well, thank Innes it didn't come to that. Tell me, what can I do for you? Zlato by se hodilo, ale já jsem dobrák. Nothing. Just as long as you got through this all right. You're an exceptional fella. May Innes guard you on your way. Jo, počkej. I've gotta go. So long. S tebou to ukončím, chci si pokecat s tebou. That's that. I'll be off then. Tak, ty se měj. A ještě si pokecám teda. Jasně, balík, ten se vezmu potom, ale zeptám se ho na ty lidi. Have you heard anything about missing citizens? Don't make me laugh. Heard of them? Some of my own people are missing. Tonak and Telbor used to work on my fields until 3 days ago. And I know exactly that they wouldn't up and leave the farm just like that. And yet they've simply vanished and no one can tell me where they went. If you happen to find out what's become of them, be sure to let me know, will you? Ne, ale záhada. Co po tobě chtěli ty žoldáci? Want from you? You don't know that? Onar, the landowner, hired them. They guard his farm and collect the rent for him. And that means they go from farm to farm and take whatever they want. And whoever can't pay gets a taste of their steel. To jsou docela hejzlové. You know your way around this area. Sure. What do you want to know? Okay, zkusíme se Where can I find Onar's farm? Just go back down the stone steps and follow the road to the east.
At some point, you come to a tavern. From there, you go farther east until you come to the big fields. That's where the mercenaries hang out. Jo, to si myslím, že pamatuju, OK. Zkusíme tohle What is ještě. that tavern to the east of here? Ask Randolph. He knows more about it than I do. He's been there a few times. Ještě tady to. What is there in the woods behind your farm? There's just a whole bunch of monsters back there. And the wolves are the least dangerous. A few bandits are also said to have their caves there. Well, they've left my farm alone so far. Tak, teď si vezmeme ten balík. Baltram sent me. I'm supposed to pick up a shipment for him here. So, you're his new messenger. Okay, I've already made up the package. No, nice. Děkuju I've ti. gotta go. So long. Jo, měj se. Tak já se ještě podívám, jestli si můžu tady s někým pokecat. Jasně, s tebou ne. Tak zkusíme s tebou. Everything all right? Yes, I'm fine. That Alvarez has become bolder and bolder lately. Good thing that's over now. What I could use now is a good drop in the tavern. Tak běž do hospody. You hang out in the tavern? That's right, but not recently. I cannot afford going there anymore. No, všechno zdražuje, co se dá dělat. What exactly is going on there in the tavern? There's gambling there. Two fellows compete against each other. Whoever can hold the most beer wins. In the end, I did nothing but lose, and now I need to make some more money first. OK. Proti komu si Who hrál? did you go up against? Against Rookar, that old good-for-nothing. So far, he's beaten me every time. But somehow I have the creeping suspicion that the filthy swine has laced my beer with gin every time. I suspect he keeps the gin hidden in that damn chest of his, that lousy scumbag. Somebody ought to sneak some plain water into his chest. Then he could lace my beer all he wants. If I only had enough money to compete against him one more time. No, jako mohl bych mu půjčit peníze. Nejsi zdejší, You're not že? from around here, right? I come from the Southern Isles. At some point they said they needed people in Corinnes because of that magic ore. But when I got there, they had this huge barrier in place, and I didn't want to go in there, so I started working in the harbor. Well, the ships stopped coming in, and so I went to work for Akil. I've had worse jobs, actually. Tak ještě se podívám, jestli tady je někdo další, nebo jestli by se tady dalo něco čmajznout. Chleba. Paní se na mě nekouká, tak zkusíme tady nenápadně popadnout ten chleba. A i ten druhý chleba. Nice. Ještě něco by se tady dalo popadnout, tak truhla, ale toho si asi... No, nemusela by si toho všimnout, ona je tak trochu bokem. Hahaha. Tak. No, máte si svoje věci hlídat. Tak, teď si s tebou můžu pokecat. Are you all right? Yes, I'm fine, thank you. Aha, okay. Why don't you defend yourself against Onar's tyranny? For us farmers near the city, it makes more sense to stay on the good side of the city militia than to rely on Onar's mercenaries. On the other hand, there's Bengar and Sekub who would rather give up their farms than work for the king. No, kde najdu jich farmy? Where do I find the farms of Bengar and Sekub? They're not far from the farm where the landowner lives. Go east from here and you'll find them. Jednu si myslím, že pamatuju kde, a tu druhou ne. No, Haven't you ever considered moving away from here? It's not easy to get away from this part of the country. All the land is walled in by a high, insurmountable chain of mountains. The only two ways out of here are the pass to the Valley of Mines and the harbor. Since we cannot afford passage on a ship, and the Valley of Mines is a place of no return, we're going to have to stay here. Co víš o průsmyku? What do you know about the pass? I've never been there myself, but it must be somewhere near Bangar's farm on the high pastures. Look out for your husband. I shall do my best. Tak jo, měj se, čau čau. Tak podíváme se, kdo tady ještě maká na polích. Jo, Akil, jasně, s tím jsem už mluvil. A ještě další.
Počkej, tenhle týpek a tenhle týpek, jo, ty si nějak tak pamatuju, myslím, že oni se nějak hádají, nebo tak něco? What's up? It's been a long time since we've seen a stranger on our land who didn't want to skin us. I hope I'm not wrong about you. I'm Agil, and the strange bird over there is my brother Anim. Jak jdou How's práce? the field work going? Great, if those miserable field raiders weren't constantly destroying our harvest. Why don't you do anything about the field raiders? You're joking. Since I've been on this farm, I've killed so many of the beasts that I've lost count. But alas, new ones keep coming. No, jen jestli nekecáš. Já se zkusím dojít vyspat, protože nechci, aby tady pršelo a bylo úplně na nic vidět. Takže já si tady půjčím něčí postel. A budu doufat, že už nebude pršet. OK, tak stále prší. Tak to zkusím ještě jednou. Že by to bylo lepší už? Jo, no to je o něco lepší. Tak ještě zkusím pokecat s tebou. Hey! Who are you? My name is Anim. I'm one of the field hands, and the half pint over there is my brother Egil. We've been working here on the farm for Akil for several years. No, tak How's stejná the field otázka. work going? Do you want to help? There's another hole back there. Grab it and then head for the field. You just have to make sure that the field raiders don't surprise you. They'll tear your arm right off with one bite. Zadarmo tady makat fakt nebudu. Why don't you do anything about the field raiders? I've killed more of them than I can count. The only problem is they keep coming back. Oni říkají, jo, úplně to stejný, no. Your brother told me the same. What? That loafer? He always disappears just as soon as the beasts come onto our land. He shouldn't be talking such nonsense. A co když to povím tady tomu, že ten jeho brácha povídal to Wait a samé? minute. Jo, zkusíme. Your brother tells a similar story. Ah, what exactly does he say? That he has also done away with plenty of field raiders. What? That loser can't even find his way home by himself. Tell him he shouldn't brag like that. Jako já tady nebudu ale dělat nějakýho poslíčka. Stojí vedle sebe, ať si pokecají spolu. Your brother thinks you're a braggart. What? He's actually got the nerve to say that? He'd better watch out or I'll teach him a lesson. Go and tell him that. OK. Tak, ještě jednou. Anim is a bit irritated about this thing. He shouldn't puff himself up so much, else I'll tear his head off. Tell him that. Jak dlouho bude tohle pokračovat, tyjo? Hey! Tak. I think the two of you should just relax. The bastard didn't give in, am I right? I'll tear out his guts. Tell him that. Dělej si to, chceš, odcházím. No, hele, běž mu to říct tam. Why don't you tell him yourself? I'll do that. Ale počkej, já nechtěl, abyste se jako poprali zase. No, tak. Týpek to neumí ani trefit. Tak jo, kdo vyhraje? To je duel, tyjo. Tak. Vypadá to, že asi vyhraje ten Ekil. Ale no tak hoši, pospěšte, já nemám celý den. No. Ono to vypadá, že oba jsou docela leví. OK. Tak já si vezmu ty jeho věci. Tu zbraň si taky vezmu. I think I'll take your weapon. Nevezmeš. Tak, teď Do si you to want to pokecám. cause even more trouble? Aha, I think it would be better if you left now. OK. Super, no, tak jsem je rozhádal. A zkusím počkat, až tenhle vstane, jestli tak bude naštvaný. Oh man, my head. Wait a minute. Haven't you done enough damage? OK, tak jo, tak já mizím. A hele, počkej, tady jsou ještě nějaký věci. Vzadu. Ovečka. A další ovečky. Jo,
teď jsem si vzpomněl, tady vlastně byly občas zakopaný nějaký poklady někde. Ale... A nebo se to možná pletu tyho s něčím jiným, ale ne, myslím, že to bylo. Myslím, že to bylo v Gothicovi 2. Že to bylo na zemi označený takovým křížem. A měl jsem pocit, že tady někde byl nějaký takovej. No, tam asi nejdu, tam budou nějaký obludy. Já půjdu zpátky, protože už mám ten balík. A mám i tu zbraň. Hele, goblin bobule. To se hodí, to je fajn. Ne, tudy asi nepůjdu. Vezmu to normálně po cestě. Kdybych měl aspoň šípy, tak to klidně vezmu lesem, ale bez šípů nepůjdu lesem. Jsou ty schody tady. Kam vede tahle cesta? Jo, OK. Tak to si nechám na potom. Tak jdeme po cestě. Zatím jsem ještě moc velký loupák na to, abych mohl jít lesem. Jo, já bych si vlastně ještě mohl stavit v té jeskyni. Tam jsem to vlastně nevybral. Ani v té první části, jak tam jsou ty světky. A ty štěnice, ty taky můžu zabít. A získat něco málo zkušeností. Takže jich tady je hodně, ale... No, ale jestli se trefím, taky to je další věc. To já jsem tak slabý, že nezabiju ani brouka na jeden hit. OK, tak. Tohle možná bude na díl, než jsem si myslel. Já doufám, že tam vedle není tyjo, ještě vlk. Slyším vlka. Ale toho bych možná dokázal zabít. Tak, už mám jedna. Tak, pohoda. Takže co tady máme? Nějaký světky měšec, to je fajn. Nějaký lektvary. Ještě něco? Ne, tak ještě ty štěnice si tady vezmu. Nothing there. Jo, OK. Nothing to plunder. Jo. Já si to uložím pro jistotu. Nevím, jestli tam ten vlk je nebo není. A je tam, OK. Ale jo, já ho umlátím mečem, jdeme. A nebo tak možná ne, tak toho neumlátím mečem, OK. Dobrá, podívám se, jestli mám nějaký šípy. Nemám šípy, to pytle. Ty jo. To si nemůžu vzít, Mám šipky, ale to mi nepomůže. Jako mohl bych na něj hodit ohnivý šíp. Což asi i udělám. Aspoň si vyzkouším kouzla. A zjistím, jestli chce být mák. No, ty vole, ale ohnivý. Shit, a mě došla mana. S tím jsem nepočítal. Ale teď už to umlátím. Nice. Dá, on i takový obyčejný ohnivý šíp dává docela bomby. To je hustý. Tak, tady máme... Tam myslím, že je teleport, pokud si pamatuju správně. I know nothing about picking locks. Jasně, neumím páčit zámky. Já si myslím, že mě to porte někam dopryč, ale... Jo, OK. Můžu sem? I'll never get this open without the right key. Nicméně já to ale naloudu, protože já nechci teďka jít kdo ví kam. Ale aspoň víme, že tady je teleport. A ještě se koupím stejně něco v těch bednách, ale zdá se, že ne. Já teďka chci jít hlavně zpátky do města. Takže jdeme zpátky do města. A konečně tenhle týpek žije. Chci tvoji pomoc? Vezmu si tady nějaký ty bylinky, co se tady válej. Jo, tamhle jsou ty krvavý mouchy, OK. OK, couvám. Já je nechci nalákat, aby je nezabili oni, protože tím bych ztratil zkušenosti. V tomhle jsem docela úchyl. Chci všechny zkušenosti, co se dají sehnat. Tak já bych... Počkej, já se podívám na ten úkol. Pokus. Ne pokus. Nebo byl to pokus? Ne, tady ten balík. Jasně, to mám tady to. Falešný posel. Já zkusím, jenom mě zajímá, co mi ten týpek poví. Ale dávat mu to nebudu, donesu to tomu druhému týpkovi. A já mu to vůbec dávat nebudu, ne, dlabu na to. Já běžím rovnou za tím
za tím týpkem do té přístavní čtvrti. A možná se cestou stavím u toho kováře ještě. Ukážu mu, že mám skřetí zbraň. Sice mi asi nebude věřit, že jsem ho zabil, což jsem ani nezabil. Ale aspoň na mě bude pyšnější. What do you want? Podívej se, co mám. I've got the orc weapon you wanted. Show me. You did it after all. Good man. It's been a while since I've had a weapon like this in my hands. I was a soldier back in the Orc War. Those were tough times, I can tell you. I didn't think you could do it. I'm impressed. Tak jo. Kdy můžu začít? Mohu se zapsat u ostatních? Zkusíme tady to ještě. Can I sign on as an apprentice with a different master? You're a good man. I'll give you my approval. Brian will still be here for a while. And a strong lad to take his place will turn up in time. Tak, zkusíme ještě tady to. When can I start as your apprentice? We can really use a man around here who can beat an orc. As far as I'm concerned, you can start here right away. As for the other masters, good old Thorben just wants you to get the blessing of the gods. I think that's a good idea. Bossbird tried to talk me out of it. He wants you as an apprentice for himself. He asked me to at least give him the opportunity to interest you in his profession. Take a look at it. You can always decide afterwards. Unless you don't want his vote, that is. As usual, Constantino doesn't care about anything. He said that as far as he's concerned, you can start wherever you like. And Matteo says you brought him back his gold. Seems to me you're an honorable young man. You need the approval of at least 4 masters in order to be accepted as an apprentice in the lower part of town. So you should talk to all of them who still aren't convinced. Já stejně nevím, jestli bych chtěl být u něj jako učedník. To jsem se ještě nerozhodl, u koho chci být. Když tak mi můžete dát nějaký tip do komentářů, kdo z vás by podle mě byl nejlepší, ke komu by bylo nejlepší se přidat jako učedník. A já vím, že ono asi záleží na tom, jakoby, jestli bych chtěl bojovat s mečem nebo s lukem, ale no, to je jedno. Tak jo, pokecáme s tímhle týpkem. Tady máš balík. I brought the package. Well done. I'll see to it that I sell it. Come back tomorrow. OK. Tak já si tady skočím někam vyspat. Můžu zkusit tady ten dům. Snad mě nevykopnou hnedka. Jo, já jsem vyspím a zmizím. Tak. Hey, you're not quite as stupid as you look. Tak uvidíme, kolik z toho kápne. Tam ten týpek mi za to nabít 50 zlatých. Did you sell the wares then? Yeah, but for less than I thought. I only got 300 gold pieces. Nevadí. Part of that goes to my employers, and Cardiff gets his usual percentage, plus the gold for your commission, which leaves a total of 240 gold pieces. We'll split those as agreed. Here's your part. You did good work. I've passed that on to my employers. What comes of that is out of my hands. OK, ale jo, 120 je fajn. Who are your employers? You don't really think I'd tell you that, do you? Tak nic. Hey! Ty mi něco povíš, něco novýho? I need information. Tak OK, tak tam nic novýho taky není. Já bych se chtěl dostat k těm zlodějům, ty žijou ve stokách, ale nevím, jak se tam mám dostat. Nebo jakože vím, jak se tam mám dostat, ale myslím, že tady ten týpek s nima maká taky. Tak ne, no. No nic, no, tak asi budu muset počkat a prostě hrát. A příležitost se prostě naskytne. Okay. Já teda ještě nemám to požehnání? Já jsem si myslel, že mám požehnání už. No počkej, tak já si zkusím zajít podívat za tamtím
tím jedním mistrem. Pablo, počkej, Pablo, s Pablem jsem mluvil už? Jo, vypadá to, že asi jo. Tak s tebou. Jak je to s tím doporučením? How about your approval, Master? Has Vatras given you his blessing? Yes. And did you also get the blessing of a priest of Innos? Yes, I did. Then you shall have my blessing as well. No matter what path you decide to take pride in doing a good job, my boy. OK, takže já jsem si nechal požehnat, ale nezašel jsem za tím týpkem. Můžeš se naučit páčit zámky? Can you teach me how to pick locks? You have paid Gritta's debt with Mateo. You seem to be a decent fellow. Nice. I shall teach you what you want to know. However, I cannot do it for free. I still have a mountain of debts, and I need the money. How much do you charge? 200 gold pieces. 200, tyjo, to je docela dost, ale... Hele, tyjo, možná pozdějc. Možná pozdějc. Možná mě to někdo naučí levnějc. Takže počkej, kolik já mám teďka souhlasů? Já mám od tamhle toho týpka, od kováře, tady od toho, pak od obchodníka a i od alchymisty, což jsou vlastně 4 už. Takže já bych se teoreticky mohl přidat už tady k němu. Ale dělat to nebudu. Dělat to nebudu. Kolik jsem měl získat těch kůží, tyjo? Kůže pro bospra. 6 vlčích kůží. Kolik jich mám? 4 vlčí kůže, OK. To bych chtěl ještě 2 vlky. A hlavně by to chtělo šípy, asi koupím šípy. Nebo počít nějakou zbroj, mohl bych si koupit nějakou zbroj? Tady ten obchodník, myslím, že mi nějakou nabízel. Za 200 padé. To by šlo. To by šlo. A ještě bych se chtěl podívat sem. Halt! No one may enter the storeroom! Jo, jasně. Are you deaf? One step closer and I'll... Jo, v pohodě. Nemám kouzlo spánek? Bezvědomí. Počkat. Bezvědomí. Co dělá bezvědomí? No, uvidíme, zkusím to. Spy. Why can't... The Honorable Lord... OK, tak to asi úplně nefungovalo. That was a mistake! OK. Já se zkusím podívat, jestli se dá koupit někde kouzlo spánku. Možná na náměstí se dá koupit. A nebo od toho bláznivého týpka dole v tom přístavu, co tam dělá nějaký pokusy. Od tebe se to asi koupit nedá. Můžu s tebou pokecat? Něco novýho? Hele, zkusíme tohle. Lares said that you could help me get into the monastery of the fire magicians. Is that your choice? The way of the fire? Yes, I want to become a fire magician. As far as I know, they gladly accept novices in their monastery. So why would you need my help? Lares mentioned that they demand a tribute before they let anyone into the monastery. I cannot grant you entry into the monastery myself. I am a water mage, as you know, but I am very well acquainted with Darren, the fire magician. He spends most of his time in the marketplace, collecting alms for his church. But I have heard that he is not only in town to raise some funds. He told me about a statuette that was stolen from him. It was very important to him. He will surely allow you to enter the monastery if you can get it back for him. Of course, if you should decide to join the Circle of Fire, you can still become a member of the Ring. If you prove yourself worthy, that is. OK. Tak si ještě pokecám s tím mágem ohně na náměstí. Já stále nevím, k komu se chci přidat, jo. Původně, když jsme měli ty první díly, Gotika 2, tak jsem měl jasno, chtěl jsem se přidat k mágům ohně. Ale teď, jak jsem se k tomu vrátil po delší době, tyjo, tak sám nevím.
hadn't seen it with my own eyes. I don't believe that. S kým jsem si to chtěl Go away, pokecat? don't tell me that. I won't tell her a thing from now on. Tady ten týpek, myslím, že prodává svitky a kouzla, ne? Someone's gotta do the work. Jo. Tak, ale jestli tady vůbec je kouzlo spánek. Someone's gotta do the work. Jo, je tady spánek, nice. 100. Ale jo, zkusím to. Za 100 si to vezmu. He can't keep anything to himself. Prodám tady zase nějaký blbosti. Tohle šipky, no, tady to asi tak nepotřebuju. It's going to get even worse. You don't say. Jenom za 30? To ukazovalo, že to stojí 200, tyjo. Really, To se Owen? trhně He'd nohou. better shut up. No, snad to kouzlo spánku bude fungovat. Better shut up. Tak, slyšel jsem, že jsi ztratil sošku. I heard rumors about a statuette you have supposedly lost. Like that. Have you now? You can only have heard Really, that how from interesting. Batras, the water mage. What's the problem? If I hadn't seen A it with my very own eyes. valuable statuette has been sent to the monastery from the mainland, but it never arrived at the monastery. Has the ship been raided? No, Now that's it typical, got isn't to it? Corinus, safe and sound, Someone's gotta do and the I work. went to collect it there. Then, when I was on my way to the monastery, a band of goblins got hold of it. Now, don't you look at me that way. We magicians are only human too, you know. He had better shut Jak ti to mohli vzít goblinové, teď jsi šmák ohně. That's not what my husband thinks. Zkusíme tohle. Didn't you try to get that statuette back? Of course I And did he it. works all day, too. I searched for it high and low, but to no avail. If I Where was hadn't it that seen you with my lost that own eyes. statuette? I was on my way Someone's to the gotta do the work. monastery near Orland's Tavern. And it's going to get Okay. him anything to himself. Orland's That's what I've Tavern. always said. Where would that be? If you leave the city by this gate here and simply follow the path, you will come to a house that stands by itself. That's says things like Orland's that? Tavern. The Dead Harpy. And it's gonna get Jo, even to worse. myslím, že vím kde. Takže mají You gobliny, jo? said that the goblins have it now? They stole it and made off He had into the better shut underbrush with it. I never saw And them he works all again. day too. They're probably holding up in some Someone's pit in gotta the do the work. ground. OK, tak já ti získám I've heard zpátky. enough. That's not what my husband I'll find the thing for you. May Enos He had guide better you and protect you from the dangers that await you outside the city gates. If I No, hadn't to je seen o tebe sice hezký, ale kdyby jsi šel se mnou, tak by to bylo lepší. I don't believe Tak that. já jdu vyzkoušet to kouzlo spánku na toho strážníka tam. Já si myslím, že v těch truhlách, jestli budou odemčený, tak by mohly být nějaký fajnový věci. Tak jo, tak jsme tady. Já si tady ekvipnu kouzlo spánku. Stálo mě to 100 zlatých, tak snad to bude stát za to. Spinkej. Ať jsou ty bedny odemčený, ať jsou odemčený. Nice. Jo, tady jsou věci. Hej, a to je hodně hustý, tak jo. To je všechno moje. To je klobása, spousta klobás. Všechno chci. Co je tady? Co je tady to? Kožená zbroj, nice. A OK, vypadá to, že už tady nic není. Nemohu jdem zpátky, když si mě všimne týpek. Já tady nikdy nebyl, nic neviděl. Leave me alone. Jo, tak jo. Tak jo, co tady máme u sebe? Městský oděv. Pěkný oděv, tyjo. 10-10, obrana, kožená zbroj. I agree with you completely. Já myslím, že to je snad ta stejná kožená zbroj. To je stejný tady to? Ne, no to vypadá jinak tady to. Zajímavý. That's really not my problem. Já myslím, že tohle je snad stejná kožená zbroj, jako se dá koupit tady. Podíváme se. Tady to dává 25, 25. 25, 20, jo. Jo, tak to je ta stejná, OK. No, to jsem ušetřil tady spoustu peněz. Já ti tady prodám tady ty blbosti. Ty se mi k ničemu nehoděj. Městský oděv. Amulet, ten ne. Ještě něco, kamenná tabulka. To si myslím, že se taky hodí do budoucna. Měšec, ten si potom... Já ti dám tady to, dám ti tady to. A
To si asi nechám, kladiva mu dám. Kusadla mi jsou asi taky k ničemu. Pochodně taky nepotřebuju k ničemu. Stable trávy zbažen asi taky mu dám. Tak jo. Tady si ještě otevřete měšec. 50 zlatých, nice. No, tak tohle je fajnový. Tak já tady koukám na úkoly a tady máme byliny pro Konstantína. To bych mohl splnit. Podívám se, co chtěl za byliny. Kdybych našel ještě 2 vlky, tak můžu splnit ty kůže. Já si tady zajdu k Bosprovi. Koupím si nějaký šípy. Záleží, kolik ty šípy budou stát. Ukaž mi své zboží. You're not here to browse through my wares. You're so get going. Ale já potřebuju... No ale... Nemá on tady někde nějaký kůže, že bych mu je prostě čmajznul a dal bych mu je? Asi ne. Tak to je docela zrada, ty vole, že týpek se mnou nechce obchodovat. Dokud mu nedonesu ty kůže. S tebou nechci mluvit. Tak se podívám na ten seznam od toho Konstantína ještě. Takže léčivá, ohnivý. Takže... léčivá rostlina, bylina, tady to, takže to bychom měli. Ohnivá kopřiva, ohnivé bílý, ohnivý kořen taky máme. Tak co tam bylo dál? Gobliní bubuly mám. Takže gobliní, dračí, chňapavčí. Gobliní... Co tam bylo? Chňapavčí. Gobliní, chňapavčí, takže dračí, luční pohánka a královský šťovík. Dračí, luční pohánka a královský šťovík. Pohánku mám. Ne, to je bobule, aha. Ale dračí mám taky, nice. A luční pohánku taky, takže jenom ten královský šťovík mi chybí. A ten si myslím, že pamatuju, kde byl ten... Počkej, nemám ho? Asi ne, co? Ne, nemám. Nicméně ten si pamatuju, že se dal sehnat někde tady snad. Někde tady u té farmy. Tak tam ještě zkusíme zajít. Já doufám, počkej, tady jsou... tak mohl bych je zabít, no zkusíme to. Tam zbroj už. Jo, pohoda. Nothing to plunder. Tak zabijeme i tady ty krysy. Ale ty vole, tak pojďte do útoku. To má fakt otravný ty krysy. Takhle neutíkej. No. Já to tady projdu, tady, tím, no prostě tady. Léčivá bylina. Tady jsou nějaké další věci. Tmavá houba. Ok, vyskočím tady. Nice. Tak tohle sice teda nebylo součástí aktuálního plánu, ale když už jsem tady, tak to tady vylootuju. Tady se teda válí hodně věcí. Kladivo. Tak. To teda budu muset vrátit, ale to asi nevadí.
kam tohle vede? Já to už bych asi zpátky nevyskákal. No by se dalo tady ještě jít tamhle tudy, ale tam už nejdu, to nevím kam vede. Takže já jdu zpátky na cestu. Tak, já jsem tady zpátky u té cesty a chci se podívat sem nahoru. Tady ještě vylezu po schodech. Jo, tady jsou ty schody. Já teda doufám, že se nepletu, doufám, že to fakt bylo tady. Že si to pamatuju správně. Tamhle u toho kamenného kruhu by měli snad být ten královský šťovík. Ještě tady zabiju. Doplním životy. A jdu dál. No, asi další, ok. Taky, pojď taky. Další level. Nothing to be had there. A nebo se možná taky pletu. Já myslím, že to bylo tady někde, ne? Nebo je to až dál? Možná až tamhle dole? Ale něco tady je. Jo, nice, královský šťovík, tak jsem si to pamatoval správně. A kamenná tabulka. OK, to se zdá, že je to, co jsem chtěl. Takže já běžím zpátky do města za Konstantínem. Tak, já se tady už blížím ke Konstantínovi. A podívej se, jak jsem schopný alchymista. About the plants. If you cannot handle that by yourself. Jo, ale já už je mám, podívej se. I've got all the plants I was supposed to bring you. What? You're pulling my leg, right? By Adonos. It's all there, all right. Who knows? Maybe someday you could make a decent alchemist after all. Zkusíme tady to. I want to sign up with one of the other. You have come to ask? Jo, to už jsem zkoušel, OK. Když to uložím a povím mu, že bych chtěl k němu. Can I become your apprentice now? As far as I'm concerned, yes. All that matters to Herod is that you will be able to defend the city if it is attacked by orcs. And it looks like you've got him convinced of that. Bosper has been quite reluctant to comment on your qualities. I suppose he would like to take you on as an apprentice himself. To withhold one's approval for this reason is certainly not an honorable thing to do. But if all other masters approve, you won't need his vote. Thorben is a very religious man. He has given you his blessing. That is a good sign. As for Mateo, he's singing your praises high and low. You now have the approval of 4 masters. That will suffice for you to be accepted as an apprentice. Are you ready to begin your apprentice? Ne, ještě ne. I need to sleep. All right. If you cannot really put your... Tak jo, zatím se měj. Já tady odejdu kousek od toho náměstí, abych neposlouchal ty keci toho vatrase, jak tam furt žvaní. A mám pocit, že tady si tento díl ukončíme. Takže já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Doufám, že ti z vás, kdo mě u Gotika sledovali, tak mě budete sledovat i nadále, i po té velké pauze. A já se na vás budu zase těšit u dalšího dílu, který vyjde jako vždy, a to v sobotu. Takže ještě jednou díky za sledování a zatím se mějte. Čau.